No, dámy a pánové, ale já jsem udělal ještě jednu takovou dost bláznivou věc. O ne! Jo, a ještě jedna věc, dámy a pánové. Dámy a pánové, vrátil jsem se z Norska a jsem frikin nemocnej. No a tím chci říct, že pokud někdy za video uvidíte sakryš červený nos, protože jsem červený vždycky, když se škrábnu nebo něco, tak ano, usmrkání to mám taky. Tak teď budu krásně červený, hnedka na začátek. Poslední dva dny v Norsku je trošku bolelo v krku. Asi jsem chytil rýmečku. Chi chi yo yo, stand by. Je to tam, dámy a pánové. Tahle hudba mě ale úplně nabuzuje. Škoda, že mě tak nenabuzovala, když jsem byl na letišti, kde jsem podle mě měl horečku, nicméně to se dozvíte brzo ve vlogu, kde pro vás budu mít i hodně věcí, takže sledujte. Brzy to vyjde, ale teď tady máme něco jiného. Na co jsem čekal docela dlouho. Nemůžu si to teďka přece nechat ujít, když mi blbě. Ano, přátelé, Thor Bibi je konečně v šopu! No, dámy a pánové, ale já jsem udělal ještě jednu takovou dost bláznivou věc. Ale prostě jsem si řekl, že u této nejlepší sezóny, která kdy za celou dobu Brawl Staru byla nejvíc krásná tématika, za kterou jsem extrémně rád, tak je to Ragnarok. Thor Bibi a další k okolo Thora. Já strašně doufám, že dopadne Brawlu třeba nějaká spolupráce s Marvelem nebo něčím obrovským dalším velkým. A ještě se dočkáme předčení této sezóny, ale prostě já mám strašně rád vibe Thora, Ironmana, Kapitána Marvel a další. Halka! No, Hulk zlobit. Tyhle jsem toto nějak chytl, ale kámo, to není dobrý, abych takhle řval. Nicméně, ano, tady vidíte, že jsem koupil celý Brawl Pass, protože jsem prostě si řekl, hej, toto bude ta sezóna, kdy to budu zapínat pravidelně každý den plnit všechny questy, abych na konci měl co nejvíc startu, takže doufám, že toto splním, když už jsem to udělal. Já samozřejmě toto vám nedoporučuju, jo? To dělám jenom kvůli tomu, že chci mít na konci co největší opening a stálo mi to teda pěknou raketu gemu. Jo, ale zase tím, že budu plnit každý questy, budu tam mít ty 400 XP doublerů splněných každý den, tak bych měl z toho vytěžit strašně moc startu a snad to zvládnu. Chtěl bych vynechat třeba tak maximálně 1-2 dny. Ono je sice toho samozřejmě každý den docela dost, ale já si na to chci najít ten čas. Je mi vedro, dámy a pánové, až se z toho klepete. Sorry, jsem vás teďka trošičku rozklepal. I když možná to nešlo tolik vidět. Nicméně, dámy a pánové, jsme ve hře a tady musíme něco udělat. Samozřejmě toto je docela úlet, jo. Njords Endless Gift. Njords to. To je prostě. Trošku to mi to vibuje i s tím norským, švédským, jo? Vikingové a tak. Asi jsem tam měl zůstat tady na tohle. Protože toto je co jako? To je co jako? Co to má být? Kolik tady toho je? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14krát za to, že si koupím jednou za 129 korun. To si děláš stranu. Kolik normálně tady stojí tohle? 600 coinů, to je nějakých třeba 60 gemů plus minus. 80 gemů tady máme normálně za 129. Takže já za 129 korun mám vlastně free 13 dnů na coiny. Sakra, kdo potřebujete coiny, tak toto je coin offer jak prase. Dohromady tady vlastně, pokud počítám správně, 14x 600 je destro. Teď jsem se zasekl. Je to 6000 plus ještě 4, takže tam máme 2400 plus 6000. 8400 coinů. To docela jde? 8400 coinů, to nemám ani za těch 360 gemů. Dámy a pánové, je potřeba takhle odstartovat novou sezónu a skvělou sezónu i s Brawl Passem. Díky všem, kdo jste měli kód Destro v shopu a kupujete nový Brawl Pass, protože to je nejvíc epická věc a doporučuji, je to nejlevnější ze všeho a dávám to největší progres pro celé sezóny a ještě tady budete takhle každý den vybírat daily freebie dvakrát a přesně tady toto budete mít a my brzy vybereme i tady tohle. Ale teď je to přesně o tom, co jsem říkal a vezmeme si tady Bibinu, na kterou nemáme gemy! Nemáme teď gemy! A jestli jste si dobře všimli, tak nekupuju to ve hře, ale jdu se přihlásit na kurz Supercell Store, dole odkaz v popisku, kde mi to dá právě gemy zadarmo navíc. Takže proč bych to dělal v té aplikaci, když to můžu udělat takhle, že jo? Je to tam! Wow! Koupil jsem si 360 gemů, ale vidíte, že je tam 396, takže klikám na OK a rovnou mi tam nalítávají. Normálně bych měl právě za 499 korun 360 gemů, ale ne, já jsem jich tam měl zdarma navíc 39. Jo a ještě jedna věc, dámy a pánové. Normálně bych samozřejmě byl v novém tričku, ale mě je strašná zima, já asi fakt mám teplotu, já jsem úplně jakože je mi zima, ale jsem propocenej. Je to divný, ale prostě tohle jsem si nechtěl nechat ujít a jít do hry a koupit si, a ještě vám řeknu, proč to chci udělat právě teď. Tak 300k klap
už strašně moc z vás mi poslalo i fotky na Insta Stories, označovalo mě, plno z vás mi psalo, jak do komentářů, tak na Instagramu. Už je většina u vás doma, poslední se odesile teďka na konci týdne, takže měli by vám prostě úplně poslední přijít na začátku dalšího. Děkuju vám strašně moc všem, kteří jste si to objednali a mám neskutečnou radost za ty reakce. Ještě jsem to tady prostě chtěl říct, protože strašně moc z vás píše, že se vám to líbí, že jsou kvalitní, že jsou super. O to mi přesně šlo. Proto to i trvalo trošku díl a i za ty speciální věci, které tam máte, tak jste mega rádi. Takže mě to úplně naplňuje, že se vám to takhle líbí. A vy, kteří se ptáte, jak to je s těma Brawl Passama, který budou, tak nebojte, ze všech objednávek teďka, jak se to odeslo, jak to všem přijde, tak budu losovat. A přímo těm lidem, kteří se vylosou ty jejich objednávky, tak jim budeme psát na e-mail. Takže když tak sledujte e-mail, tam 10 výhercům z vás přijde Brawl Pass. A pokud jste náhodou tuto limitku misnuli, a nebo třeba nevyhrajete tu soutěž, tak jak jsem říkal, sledujte následující vlog, protože ano, to, že mě podporujete, že koukáte na videa a používáte ten kód Destro, tak není jen tak. Já vám totiž to hodně vrátím, takže jak říkám, tizuju tu už dlouho, jak to bude hotový, tak to uvidíte. Doufám, že už brzy, ať plno z vás má taky něco. Teď jsem tady napálil do stolu. Tak, a já si teď se svojí Njord cekerou jdu koupit i tohle, protože kámo, tohle je mega výhodná oferka a já jdu pro to. Jsme back, bráško. A teďka každý další den budu mít free coiny. Ale tohle bych měl mít taky, ne? You need to get the previous first, jako jsem to udělal. Se zase laguje, protože to hraje strašně moc lidí a všichni všechno kupujou. První den, když vycházel ten Brawl Pass, tak i samotně, jak jsme to říkali na tom videu, už to konečně jede, tak... Ano, přesně tak, já jim to teď říkám, klid. Tak ano, Supercell Store, kde se kupuje výhodnější gemy a Brawl Passy, tak dostal zátěžový test. I samotní z Brawlu to řekli. A teď to konečně přichází. Miluju Thora. Pipi, mám taky jednu z nejoblíbenějších, vy to víte, já jsem na ní točil i video hrozně dávno. Ale toto potřebuju mít ve svý sbírce. Let's go. Thor, Bibi, ty kokos. OK, tady je spray player ikona jasný, ale hodně pinů, kámo. Jakože hodně. Ne jako jeden, ne tři, ani ne pět. Kolik jich je? 9. OK, nice. Takže legendary sada pinů. A máme i tady, ani nevím, kolik těch máme. Já jsem ji teďka delší dobu nehrál, ale toto musíme teď přehodit a nahodit i tam, dámy a pánové. Důvod, proč to chci natočit s váma, jak jsem nemocnej, chci se tady vyflusnout a potom si krásně hrát v posteli za ten nový skin a léčit se a prostě už jí mít. Já jsem si chtěl prostě otevřít s váma, nechci si kupovat jen tak skin, chci to prostě s váma všechno jet. Je vás tady několik, plno z vás dává nový odběr, já za to vám chci poděkovat taky. Je vás tady plno nových, takže díky moc všem, že jste tady. A my si jdem nastavit piny a zahrát za Bibi. Jo kámo, tak tenhle beru 100%, ne? Potom tady dám asi tlesky a možná tady dám i raplík teďka. OK, máme tady quest na solo, let's go. Jdeme na to. Doufám, že nechcípnu hned jako první. Ty krásu, to kladivo je velký jako hovado. Hohoho, nazdár, jo, mám to Bibi, jo, líbí se ti to. Aha, nechá mě. Let's go, dámy a pánové, ty krábo. Tak to je úžasný. A teďka nevím, co mám ani za tu starporku. Mám speedku, OK. Nevím, jestli jsem si bral speedku i do keře, zjistím to jednoduše tady takhle. Jo, mám ji tam nahozenou, dobrý. No dobré, ale to jsem možná na ten střed měl jít dřív, ale viděl jsem Mortise a Mika, takže to nejsou takový jako týpci, kteří by mi měli jako za tu Bibi nějak extra vadit. Takže teďka si to tady můžu takhle rychle rozbombit a Borec mi to chtěl vzít, ale dobrý, to mu nevíde. OK, možná mu vyjde ta jedna, ale já ho rozsekám, ono je... To kladivo, kámo, jak tam naskočil, to je ten speciální efekt u skinu. Let's go. Já si chci strašně moc nabít hypercharge, teď jsem měl po něm jít. A jo, můžu jít po něm jít stále, protože ono by ho to předtím odrazilo. Yes, to kladivo je tady zase. Ono by ho to předtím odrazilo do té vody a zůstal by tam, ale ne, ještě počkej. Tak, máme 6, kámo, jestli hnedka vyhraju první hru, tak je to skin dělaný pro mě, kámo. OK. Musíme se soustředit, ať to nepokazí. Oni tam spolu začali týmovat. OK, začínají si tam nabíjet ultiny. Mortis se Crowem. Není náhodou ten pingvin tady? Ne, není. Dobře. Tak dámy a pánové, vypla se mi kamera. Byl tady trošku střih, ale už jsem to stihl. Tady je taky, kámo. Já vím, že jsi ode mě, ale já ti potřebuji co nejdřív sundat, protože tady začíná nadval. Ty krásu, tak ten měl hodně damage. Ten mi dal jakože hodně damage. Vypla se kamera, ale stihl jsem ji zapnout, takže doufám, že pojede. Nevím, co se mi s tím poslední dobou děje. Zapínám hypercharge, posílám tady bublinu, ty se tady rozstřelil na všechny. A Miko mi odskočil. Oni teďka všichni půjdou po mně, že? Tady je další Chester. Mají ti Chesterové docela damage. Jsem to myslel. Ty vole, ne!
hej, mě prostě rozhodila ta kamera. Ona prostě přestala natáčet a já jsem byl úplně vyčilený do té doby, kdy jsem přestal mít přehled o mapě a najednou jsem byl jediný na středu a okolo ty vole asi 5 kempících lidí na krajích. Ne, prostě. Nepočítám to! Já se obávám, že takhle dobrý starý nebudu a teď je mi totální vedro z toho, jak jsem tady zařval a probil se. Já mám asi fakt teplotu. Momentálně. Do prčic. Jdeme na to. Tak ty ses úplně zbláznil, kámo. Soustředil jsem se na střed, abych ho vyhrál. Odháněl jsem Pemku a zvládli jsme vzít všechny 3 powery, které tady byly. A furt tak přemýšlím, mám si vědět, co s tou kartou. Já si musím koupit novou kartu, pane bože. A jestli to nespraví ta karta, tak je něco s kamerou. No to je výborné. Mně už se to dělo totiž v Norsku, víte, tak proto nad tím tak uvažuju teď. Kámo, ale počkej, ty bys tady mohl schytat double hit od bubliny nějak určitě. Ty bys to mohl schytat! Ježíš, jak to vypadá, to je on háže to kladivo, já jsem to vůbec nevěděl. Já jsem nevěděl, že hážu kladivo, já jsem se žám bubliny, WTF. Já jsem si to předtím nevšiml v tom zmatku, jestli jsem to tam posílal, jak jsem byl v tom hypercharge. Kamo, tak ty se z toho jako nebál, jako hodně se z toho nebál, protože já ti tady můžu sundat tady tohle. A nebo ty sundáš mě, že? Sundejte ho tam, on měl málo životu. On měl málo životu, on to přežil. On to přežil. A tenhle má strašný damage. Oh my god, já vím, že tam jsou oba. Oni spolu týmují, nebo co? Nechcípl tam ten. Tam ten nechcípl, ne, jsou tam, všichni se tam takhle chargeovali mezi sebou. Pojď, yes. Někdo je tady? Yes! Wow! Přesně takhle! Když jde přestane nahrávat kamera! Yes! A doufám, že tam to je nahraný taky, jinak mě normálně pleskne, kámo. Let's go! Ježiš, ještě ty questy, jak se plní, já z toho mám radost. No, takže samozřejmě Thor nad Lokim vyhrává. Zvládli jsme ho. Kámo, dobře, tak, nezahrávej si s Thorem, protože ti vždycky sundá. Nádhera, ten baby damage na blízku je úplně Yes, ale já jsem viděl hodně beden na začátku na středu, tak doufám, že to ještě stíhám, no. Push to 50k, to za chvilku snad bude. Nicméně tady se odehrálo něco, co jsem úplně nechtěl. Do prčic, kámo, Jackie mi to tam vyžrala všechno, tohle bude těžší hra. No, hele, bednička i tady, super. Já mám takový divný pocit, že jsem nechal bednu i vpravo dole, když jsem se hnal na ten střed. Jop. Myslel jsem si to dobře, takže nádhera. Dohýlujeme. Doufám, že tady není ta šili v tom keři, to bych byl instantně tuhej, ale myslím si, že je v nějakým tady tom dalším nahoře. Tak to tady zkusíme trošku provětrat. Dobrý asi. Co tady? Jseš tady? Je tady, koukejte na to. Ujau a pau. No. Bublinky, nějaká tě dožene, ne, tam mohla jít po ní. Tady někdo musel otočit. Jsem věděl, že máš tu ultinu, ale já se vrátím, kámo. Au, ne, já se nevrátím, nejsem tady. Na ty jsem nevěděl, jestli je dobrý teďka dávat gadget, protože já nevím, jestli jsem se healoval normálně, protože tím gadgetem samozřejmě jakoby začnete útočit nebo něco, takže se přestanete healovat normálním útokem, ale teďka jako žijí na tu dálku a já nemám výhodu toho keře, tak je to docela blbý a potřeboval bych tady nějak obejít toho srdže, ale ten mě tady bude stále se hantit a snažit si nabít ultinu a pro ně je to samozřejmě mnohem jednodušší. Jo, už se teďka nastakovali na větší vzdálenost, což je ještě pro mě horší a já se prostě budu muset dostat nějak na ten střed, ale budu tady obstřelovaný ze všech stran, což není vůbec dobrý a teďka ještě tady od toho Karla budu stát, tam týmujou vlevo. Samozřejmě solo, prostě už spolu týmujou. Proč to nedokážou zvládnout sami? Jo, to je prostě mentalita tady těch lidí. A to jsem jenom na 700 trofy, pane bože. To vážně potřebujete hrát takhle spolu všichni? Teď mě předtím oblbnula, krávo. Yes. Kde seš? Tam seš! Tuhej! Dá se to zvládnout i solo. Ty malej šmejde, vole! Mám takovou radost, že jsem ho sundal aspoň, ty vole! To jsem pokazil a auto aimem jsem to vyhaluzil úplně někam jinam. Not good. Děkuju. Nikdo na středu. Padá to, že je tady jenom Dauk a ten Dauk málem sundal, ty kokos. A teďka se tam pofajtí s Cordeliusem, Coltem. Cordelius down. Hodně damage, hodně. Toho jsem naštval na začátku. Ajajaj, ještě se trefit, bráško. Ježiši, no jo, srdce se přijde podívat za mnou, aby to tady schytal taky, ale ten Colt hraje dobře, ten nehraje, že by s nikým týmoval. Tak, přichází dodžovací chvilka, kdy musím vydodžovat, co jde. Abych se tady nějakým způsobem ještě mohl hrát, protože kámo, očividně všichni jdou směrem ke mně, což není dobrý. Tam je nahoře ještě tento a ti spolu týmujou, OK. A Colt teda začal jako týmovat s tím Srdžem, jo? A Colt si zapl hypercharge a srčil po něm najednou. Kámo, no tak se tam pobíte. Škoda, že potom Coltovi nešel. Já když tak tady toho jenom odrazím, já doufám, že po mně nepůjde. Jdu tady dolů, zatím tváří, že bych si ho nechtěl jako naštvat. Yes, bomby, teď tady tohodle. Ne, sakryš,
Tak jsme aspoň třetí, myslím. Mně se nenačekla bublina, já jsem tam netrefil ten jeden hit, ještě tam mohly lítat bublinky. Nevadí. A ještě tady máme Starnoby! Let's go! 49 500. Blížíme se, dámy a pánové. A já se tady loučím se svojí bibinkou a s vámi, protože... Pardon, já jsem do vás uhodil. Protože, dámy a pánové, já se musím jít kurírovat a udělat i pořádek v těch souborech z toho Norska. Dělám to, může co nejdřív vyjít. Ještě jednou moc všem děkuji za sledování, používání kódu Destro. Budou velký věci brzy. A já se těším, až se na to vrhneme. A vy se mezi tím můžete vrhnout tady na další videa, co jste ještě neviděli. Oh yeah, a já mám asi nějak moc energie. Takový to, jak máte strašně moc energie a najednou tuf. Jo, tak je mi vedro. A takový ty zimovedra mám teď, takže já se s vámi fakt už loučím. Mějte se hezky, čágo belo, užijte si víkend a vidíme se brzy.